Vítejte na opakovaně obnovené premiéře divadelní hry s anatomickou tématikou o nemocném království, kterou na jeviště divadla ABC přináší u příležitosti slavnostního křtu revoluční učebnice Memorix anatomie divadelní soubor Klobása. Představení je primárně určeno pro osoby s nadprůměrnou inteligencí a s mimořádnými znalostmi anatomie, jako například pro premianty prvních a druhých ročníků lékařských fakult, profesory anatomie a některé členy autorského týmu Memorixu anatomie. Pokud neoceníte jemný humor termínu vagina tendinum musculorum abductoris pollicis longi et extensoris pollicis brevis, může se vám následující hodina a půl zdát nesnesitelně dlouhá a nudná. Pro tento případ byly dveře divadelního sálu zajištěny proti otevření. Zároveň jste při vstupu obdrželi leták s několika termíny ze základní školy pro zopakování. Také doporučujeme divákům, aby v průběhu představení sledovali své sousedy po pravici i po levici. Pokud se oba hlasitě smějí, či dokonce tleskají, je krajně vhodné jejich chování napodobit. V opačném případě mohou ostatní diváci nabít dojmu, že jste se ve škole málo učili. Upozorňujeme, že po skončení představení bude následovat přibližně 30-minutová přestávka, během které mohou diváci dočasně opustit divadelní sál. Po této přestávce začne přesně v plus minus 7 hodin pitva Memorixu anatomie. Upozorňujeme, že pro případ nevolnosti či drobných zdravotních obtíží je v sále přítomen lékař. Pro případ větších zdravotních obtíží je v sále přítomen anatom. Divadelní společnost Klobása vám přeje příjemnou zábavu. Dobrý večer, milédi. Za 9 obličejovými kostmi, v samém hloubi hemisféry, bylo jedno staré království, kterému vládla by moudrá bazální Gata. Slavný král Globus Pallidus a jeho krásná královna Amygdala. Měli 4 děti. Princezny Lingula, Glandula a Mandibula byly krásné a veselé po své matce. A princ Hepard, ten byl silný a udatný také po své matce. Jednoho dne se princ chystal na cestu. Máš pravdu, tatíku. Bude správné, než se ujmu vlády, abych poznal i ostatní krále a jejich regia. Konečně vymyslel kouzelník Mezopolon něco kloudného. Bude to pro dobro celého království, aby poznal cizí regia a potom mohl převzít žezlo i bedro regia tohoto. Však dávej si na cestě pozor, ve světě potulují se lecachá láska. I neboj se, tatíče, vždyť jsem nejlepší z tvých rytířů. Když jsem vyhrál jeden turnaj,
No jeden, no. I vím. A jakožto nejlepší z mých rytířů máš mít ty nejlepší zbraně. Nezokolo ne. Podej klenot naší zbrojnice. Pohleď na tento vzácný meč. Meč, který nechal vykovat syn tvého děda. O, děkuji ti, otče. Toť v skutku krásná zbraň. Šťastnou cestu. Ach, Hepar, srdce mi krvácí a cista mi kuká při pomyšlení, že dávej na sebe ve světě pust. Ano. A nevměšuj se do půtek místního význa. Ano. A ani války nerozhoduj. Ano. Vím, že jsi chytrý. Ano. A že se vždy rozhodneš správně. Ano. Neboj se, Matičko. Vždyť nebudu pryč dlouze, jen procirkuluji půl organismu a zase se znovu shledáme. Šťastnou cestu a vrať se brzy. Hepare, nestrať se v lese. A netop se rybníce. Pomáhej babičkám a dědečkům. A nenechávej koně bez dozoru. A v noci spějem na půl. Nekuř. Nefajčí. No smoking. Non fumare. Sestřičky moje, nestrachujte se o mne. Vždyť již nejsem malé děcko. Jsem již velké děcko. Kouzelníku. Princi. Doufám, že tu nechávám vše v těch nejlepších rukou, že se o všechno postaráš, že se nemusím o nic bát. Princi, víš, že se na mě můžeš ve všem spolehnout. No, vím, že jsem zvědavý na ty tvoje 7mílové boty. Tam něco na to opěli. Andělský. Ztrácela na své dřívější důstojnosti. Za to princezna. Ty rostly do stále větší krásy. Byla radost na ně pohledět. Já, amygdalo, je mi zlá. Jsem hrozně nemocný. Už ani kousy mi nerostou. Jíst ani kouřit mi nechutná, ležet mi neleží, sedět mi nesedí, ani stát mi nestojí vzadu. Ano, všimla jsem si. Jste si takový zežloutlý. No, ani to králování už mě nebaví. No tak se zkus najíst. Kolik to dávat? Už aby se Hepar vrátil, když jsme za něco dobrého. Ano, pravda, princ Hepar. Kde je mu teď asi konec?
kdyby tak alespoň napsal. Vaše milosti, email pro vaši výsost. Děkuju ti, Dentine. Co nám píšou? Appendix von Retrocecum panošeho výsosti prince Hepara. Kouzelníku, vyhlaš 3 dny smutku. A přivolej princezny nebohé naše dcerušky. Na vědomost se dává, že jediný syn krále Globa Pallida, princ Hepar, padl v hrdině v pitvě o Cirhózu. Budiž na jeho počest vyhlášeny 3 dny smutku. A nyní králi volají pro princezny. Globe Pallide, že to není pravda. Vždyť Hepar, když odjížděl, byl ještě úplně šibý. Drahá, věř, že i mě to rve srdce. Ale zase, podívej se na to z druhé strany. Padl hrdině v bitvě, jak se na prince sluší, že? Následoval příkladu předků svého rodu, stejně jako jeho děd, otec, vnuk, syn. Volal si nás, tatíčku. Princezny, stala se tak hrozná věc. Drahá, teď si odpověděl. Já jim to povím. Milé dcery, váš princ Hepar, bratr, Hepar, princ, bratr, no prostě Hepar, je mrtvý. Ne, teď mi o tom přišla zpráva. A jak se to stalo? Tu máš, čtěte. Tu máš, čtěte. Zabili. Začíná se nám dařit, můj milý Dentine. Prince poslali pryč a ten zemřel. Taky to kouzlo se nám povedlo, král nemocněl. Teď ještě ty 2 mladší princezny, nejstarší bude tvá. A co bude se stanu králem? Budu vládnout já, nebo vy? Vládnout budu samozřejmě já. Ty budeš jen loutka mých rukou. Prohlížek. A co král? No král umře na nemoc. A královna? Ani se neptej. Ani se neptám. Se musíme na tě pekálně soustředit. Ping. Ping. Soustředit. Zavoláme krále, posuneme děj o trochu dál. Já pro něj dojdu. Já Globe Pallide. Bez okolo tebe hledám. Nevíš, kdo mám boty? Nevím, viděl jsem... Nevadí, chtěl jsem se zeptat na něco jiného. Co mám dělat? Víš, ztratil jsem následník. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Co? Don't worry, be happy. Jako co? Kein Stress, kein Problem? Ne. Nepanikař. V pohodě. No ale to nejde, vždyť už jsem ti před chvílí říkal, že nevím, co dělat, že jsme ztratili následníka trůnu. No. Jak bychom si mohli opatřit nového následníka?
nového následníka? To už nebude. No, královna taky říkala. No jo, ale já jsem úplně bezradný, co mám dělat? Královna bloudí jako tělo bez duše, princezny pláčí bez komnata, rvou si vlasy, tu jeden, už skoro všechny nemají. Já nevím, co si počít, když nemůžu počít. Měli by přijít na jiné myšlenky. Co kdyby se vdali? A ten princ, který si vezme nejstarší, Lingulu, tak pokud se vám bude zamlouvat, by se mohl stát vaším nástupcem. A vy byste s královnou odjeli na dovolenou, třeba ke Koloidu, nebo do Douglase. Na dovolenou, no tam jsem ale dlouho nebyl, to by se mi líbilo, jim ostatně taky. No ale počkej, to mi musíš poradit, tohleto vdávání, já jsem ještě nikdy nikoho nevdával, mě třeba vdali rodiče. No tak promluvte s princeznami, třeba už mají vybrané nějaké ženichy. A nebo uspořádej bál, kam se zveš, prince a knížata z celého organismu a princezny si vyberou. Jako ženichy? No, nejlépe. No víš co, nech mě, já si to tady pěkně promyslím, běž si kouzlit, to můžu vydávat pak za svůj nápad, tak koho bychom pozvali? Anus. Ne, toho radši ne. Sfinkter. Ach, Palejde, tady jsi. Celou dobu tě hledám v zahradě a ty jsi tady. Viděl jsem tě tam bloudit jako tělo bez duše. Nechtěl jsem tě rušit, víš? Já jsem tady zrovna... Nebloumala jsem. Přemýšlela jsem. Princezny, chuderky naše, pláčí v komnatách. Měly by se jim vyhnat ty myšlenky na hepara z hlavy. Měly by se vdát. No, teď jsem tady o tom mluvil s... Máš vynikající nápad, já bych to lépe sám nevěděl. Lanulko, usměj se přeci trošku. Nejde to. Je mi zlé. Skoro do breku. Vždyť hepar selhal. Ale tak drahá, mysli na jiné muže. Podívej. Nemáš už vyhlédnutého nějakého ženicha, co? Tatíček myslel, jestli se ti náhodou nelíbí nějaký mladý, bohatý a mělý chodící mládenec, co? Ale to se ví, že už mám nějakého vyhlédnutého. Na posledním bále jsem s ním protančila z střevíce. Je úžasný. Já ho asi miluji. Ty myslíš prince Massetera, toho brýlovce? No toho nemůžu ani vidět, ani cítit. A tobě se má Tribulko někdo líbí. Ano, maminko, mně se líbí princ Premolar z království zubního oblouku. Mám tak skvělý lovec. Ten trefí divokou slinu na 100, na 200. A co je to za tanečníka? Ve společnosti ho nikdy nikdo neviděl. Na báli taky vůbec nechodí. Ale jak mi krásně vyprávět o dalekých krajích. Jo, ale nikdy nikde nebyl, jenom v lese. No, za to ty jsi byla všude. Nebyla, ale aspoň o ničem nevyprávím. Ještě aby si vyprávěla, to by tak scházelo. Scházelo, nescházelo. Hlavně, že ten tvůj je šašek, ne? No fuj! No tak, děvčata, princezny, nehádejte se. A co Lingul? Tam má někoho vyhlednutého? Lingula? Ano. Těžko. Nikdy o nikom nemluvila. Lingulko, zlatičko, za koho by se chtěla vdát? Vdát? Jako vdát? No, tak pozveme prince Premolára, Massetera Premolára, na hrad uděláme bál. A Lingulce vybereme někoho hodného. Co? A bude bál a maškarní ples a bude se tančit až do rána. A bude lov a velké výlety po okolí a všechno. Ach jo. Kouzelníkou, pojď sem. Jde si. Napíšeme princi Masseterovi a Premolárovi, aby přijeli. Ne, víš co, zavolej, to je rychlejší. Zavolej všem princům z širokého i dalekého okolí, jak přijedou na hrad. Bude bál a vdavky. Jo, ha. Drahá, na tebe jsou úplně zapomnět.
napiš princi Premolárovi. To nejlepší lovec. Víš co, kouzelníku? Napiš všem. Jeden je určitě lepší než druhý. Už se jich nemůžu dočkat. Nebojte se, princezny, splním vaše přání, jak jen to půjde. Vagus. Pozbůvám se. Tak jak to vypadá, šéfe? Skvěle, skvěle, můj milý Gentine, sám bych to lépe nevymyslel. Kdy mladší princezny si vezmou ty své dva šašky a kouzlem zapomenou na království v hloubě hemisféry. A Lingula, nejstarší, pak bude tvá. Jenom se musíš převléknout za prince a být skvělý. Víc. Tak. A teď ještě trošku připrokléme krále. Máš tu někde knihu kouzel? Tady je. Ne, to není ona. Ale dělám písky. Takhle musíš. Nevidím! Ano, to je ona, půjč mi. Co tohle? Chcete nechat králi padnout hlavu? Tam. Máš pravdu, to je trochu moc podezřelé. Tak, co tohle? Oslí uši, tam. Ne, zase trošku moc staromódní, to je pravda. Hnízavý kotník! To je přesně to, co potřebujeme. Tu máš, diktuj. Do klobouku 3krát plivneme a otočíme. Jej! Otočíme jej. Kolem nohy. A říkáme za. Klínadlo. Za. Klínadlo. Za klínadlo. Tady je. Dobrá. 3krát. Jenom jednou. Latina, tendinis, musculí, flexoris, hallucis, longi, apud, maleolem, medialem, infectum est. Amen. Dáme. No, tak jsme si pěkně zakouzlili. Pojďme pomoct těmi pozvánkami. Dáme. Jdem taky. Tak jak jsem sám přál, tak se také stalo. Zanedlouho se do královského kránia sjeli princové a knížata z celého organismu, aby se ucházeli o ruku nejjasnější dcery princezny Linguly a stali se tak nástupcem krále Globa Pallida. Toho, jakoby na důkaz jeho stáří, krutánsky rozbolel kotník. Zábava byla v plném. A tak mezi tancem přišla princezna Glandula ukázat rodičům svého nápadníka, prince Masétera.
líbí. Vítej nám, princi Maseteře. Masetele. Mě nasetel. Vítej nám, princi Masetere. Co tě k nám přivádí? Dobrý den, Feji. Jsem princ Masetel. Slavností Vegio Bukális. A co tě tedy k nám přivádí, až Regio Bukális? No víte, vaše dcera mě sem přivedla, že prý se mám ukázat o její luku. Jak já říkala, ty jsi to chtěl taky. No jen se nedělaj, jen to řekni, honem rychle. I s tím rituálkem. No jasně, i s tím rituálkem, tak šup. Tak potíž. Lásko, potí, lásko. Tak tedy vážená bazální ganglia, královno Amygdalo, chválí dlouhé pavide. Dovolte mi tímto, abych se ukázal o luku ze přítomné princezny Linguly. Cože? Princezny Glanduly. Výborně, princi. Je tvá. Akorát mi pověz, kde pak budete po svatbě bydlet. Můj otec už je starý. Můj už je mrtvý. Nepovídám, můj otec už je starý. A tak zdědím po něm hlad. Hlad? Ne hlad, hlad! Hrát. Jo, hrát. No, hlad! A na počet našeho sňatku tady s přítomnou princeznou Glandulou fejmenuji celé to království na Legio Palotideo Masetery. Krásné, princi. Ještě mi však pověz, kolik má ten váš hrad pokojů? Ale mami. No, podívejte se, my máme 32 velkých pokojů alveolárního typu. Dále máme 60 menších komnat typu celula. Koupelen máme 6 typu ventriculus, čili cisterna. Na záchodu nepočítám. Krásné. To máte skoro stejně velký hrad než my. My máme také něco kolem 40 pokojů. Tajné chodby nepočítajíc vše. Tak se hezky bavte, děti. Krásný večer. Děkuji vám, drazí rodičové. Uvidíte, že budu šťastná. Díky, bazální ganglia. Tak, dobře si Glandulka vybrala, co? Skvělý princ. Co na ně říkáš? No hlavně, že se vyžvejk. Maseter jeden. Hlavně, aby byl hodný A bohatý. Jinak Glandulka šťastná nebude. No, Dovoluji si vás přerušit, neboť právě přicházejí princezna Mandibula a princ Premolár. Drazí rodičové, ráda bych vám představila nejlepšího lovce v celém organismu, prince Premolára.
Anglia. Dovolte mi, králi, abych vám předal tento dar. Jestli pak víte, co to je. Polymorfonukleár. Erytrocyt. No, erytrocit. Ale jaký erytrocit? Nejenom nějaký ledajaký. Pohleďte, z jedné strany konkávní a z té druhé strany slepkovitá anémie. Kosáčíkový. Ulovil jsem ho na jedné ze svých výprav v pralesích femorálního povodí. Dovolte mi, prosím, abych vám ho předal jako dar a přijměte jej spolu se žádostí o ruku vaší dcery, princezny Mandibuly. No stane se ozdobou mého transfuzária. Nechte si kolovat. No, s tím princezna Mandibulka bude souhlasit, tak my v zásadě nemáme nic proti. Hurá! Bude s váma! No, princezna Mandibula a princ Prémolár z království zubního oblouku. Není to zkusný pár? Hlavně, aby se nám Prémolár brzy neskazil. No tak to s naší bychom měli za sebou. Teď musíme vybrat někoho nejlepšího. Mezokolone. Zkus také něco dělat. Zavolej nám princeznu Linku. Princezno Linkulo! Pojďte, záloha čeká. Tak jdeme na to. To mám z krku. Přichází princ Bagus. Ne. Neviděl jsi krále? Viděl. Paní, můj králi, jsem princ Bagus. Bagus! Vítej nám, princi Vage. Vaze? Važe? Bagusi! Váže. Jsem princ Vagus. Co nás tedy potěšilo, princi Váže, že jste se přišel asi ucházet o ruku? Jsem Bagus. Jsem zde, abych se dvořil vaši spanilé dceři, princezně Lingule. Jsem nejcestovalejší ze všech hlavových nervů, tedy hlavových princů. To jsem tedy zvědav, co na tebe princezna řekne. Na to já se teda dívat nemusím. Princi, posečkejte nyní v tanečním sále. Ne, tanečním sále, tanečním. Děkuji. Děkuji. Tam jsme se zahrali. Děkuji, tam je tanečný. No, já nevím jak tobě, ale mně přišel takový vágní. Prý nejcestovalejší.
co já jsem slyšela, tak toho projezdil tolik, jenom kvůli tomu, že furt někde bloudí. No, a kdybyste věděli, co já jsem slyšela. No povídej. No, hrůza. Povídej. Vážně. No to není možné. Má prasečí chlopek. No hrůza. Co to má znamenat, Dentine? Co to je? Ty jsi nám chtěl něco říct? A ty jsi to zapomněl, že? A nebo jsi to vůbec nevěděl? Mezokolone, odveď to. Rychle to odveď. Přichází princ Timus. Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Jsem princ Timus! Dovolte výsosti, abych zkusil uvést svoji žádůstku. Byla by mi to možnostka požádat vaši princezničku o ručičku, princezničku, kolečku, kolečku. No, principime, jistá možnost by tu byla. Vždycky, když je možnost, vymáčknu si medat. No tak, aby si na tebe princezna mohla udělat názor, tak bychom ti položili 3 otázky. No 3 otázky, jenom takové malé otázky, jako v pohádce. Jako v pohádce? Ano, jako v pohádce. No tak no. Princi Time, jaká je tvá oblíbená barva? Modrá! Modrá. Princi Time, přijel jsi na koni? Jo! To není můj kůň! Ne. To taky není můj kůň! No, neboj se, on už je pryč. Tak, a poslední, 3. otázka. Nosíš rovnátka? Toho nechci. Byl takový nedomrlý, utápnutý a navíc nosí kojenecké oblečky. Toho ne. Výborně, mezokolony, koho tam máme dál? Princi Unetere, vaše výsost vás očekává. Jsem teď a tady, abych jednou provždy vyřešil onu otázku s vaší dcerou princeznou Lingulou. Se mě vaše dcera za muže nebo ne? Myslím, princi, že nám budete příliš hulta. Mně se chce! Co se vám chce? Chce! Tak běžte. No do tady šlo sál, ne, běžte, tam jsou Dobré. Díky mezokolone, že si ho vyhnal. Nevychovaný, hrubý a na všechno spěchá.
mami. Tak, koho tam máme dalšího? Přichází král Globus Pallidus. Nepřichází. Hádejte, co se mi stalo? Vycházím ze záchoda. Vrazil do mě takové individuum. Tím, že mě celého nepotl. Nebo co? Nepotl. Nepotřísnu. No, přichází princ Farinx. Spanilá princezno, krásná královno, moudrý králi. A 300 letí přece letiště na laterální straně dostává na Nebur centruje Homeru zlavou. Krásná rána. Jsem princ Farinx. A přišel jsem požádat o ruku této krásné princezny. Jste krásná jako květ topolí. Když vás nemám, au, to bolí. Vaše ruka krásná jest. Za tou šel bych až do nebes. Do nebes. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. A nyní mi dovolte, abych se na chvilku vzdálil, aby princezna měla čas popřemýšlet o mé nabídce. Rád jsem vás všechny poznal. No to byl konečně princ, jak se patří. Něco jako já, za mladá. Byl fantastický. To chování, ty květiny. No a jak byl romantický. Takový by se mi možná docela líbil. Dovolil bych se vás upozornit, že princ Farinx pochází z hrozně chudého kraje. Ano, jeho ekonomické ratingy jsou ještě nižší než v levé Jáně Tyčerový a u Strankovatovou. Ano, nemůžeme tedy z jeho strany očekávat dostatečné hmotné zabezpečení naší princezny. Chceš snad Mezokolone naznačit, že ten gentleman nemá ani na pořádný chrupavčitý podklad? Chondrocity mu pomřely hlavy. A že je na tom tak špatně orgánově jako lis Frankův kon. Bohužel, není na seznamu dárců. No jak je na tom s kostěnou ochranou? Ochranou? Ještě hůř, veškerá žádná. Ale to ne. Teď byl docela pěkný a dozajista i chytrý. Takovýho bych se mohla vzít. Nedá se nic dělat. Co s princem, který nemá ani na pořádný chrupavčitý podklad, než kvůli kostěnou ochranu? Takového prince toho ti musím rozmluvit. Toho ti musím přímo nedoporučit. Ne, toho ti musím zakázat, tak. Co s princem bez ochrany? A taky, dcero, mysli trošku na naše království. Uvědom si, že tady v hloubi hemisféry máme mnoho poddaných, o které se musíme starat. Že to máš tady stádo šílených krav, škola tance svatého Víta, čarodějnický sled Plegí a Parés. Všude se válí roztroušená skleróza, co musíme pořád sbírat. Nakonec ten Alzheimer, co vždycky ztratí, co mu pořídíme. To jsou výhry. Ne, drácero,
z toho nic nebude. A basta. No tak nepláč. Neházej flintu do židla. Bez pochyby se najde i jiný, mladý, pěkný, mělichotící, no a hlavně bohatý mládenec. Tak, přesně tak. Dovolej si upozornit, že právě přichází princ Kremaster. Ten je dostatečně bohatý a chytrý. Králi, královno, jsem princ Kremaster. A těší mě, že vás poznávám i že mohu spatřit onu bájnou krásu, která se vtělila do něčeho tak půvabně materialistického, jako je zde přítomná princezna Lingula. Ode jejího soucna, který při každém motorickém záchvěvu této entity proniká do okolního éteru, způsobně, že mé receptory bydí na poplach. A to prosím všechny. Byl bych nesmírně šťastný, mé srdce by bylo blažené, kdyby její ručka mohla skončit v mé. A kněz, co Bohu slouží, by před zraky božími i těmi vašimi nás učinil mužem a ženou. Ano, princi. Nyní však dovol princezně, aby si trošku prošla tvoji žádost a mohla se rozhodnout. Of course. Ano. Nechci princezna Ráčí proslyštět mojí nabídečku skrze své nepatrné mozkové zábytky. Posečkám v tanečním sále. A můžete si taky prohlédnout naši galerii před A za. Co to bylo? No, na mě? Byl asi moc chytrý? No, je bohatý a chytrý. Domnívám se, že to přesně ten princ, kterého potřebujeme. Domnívám se naopak, Mezokolone, že to by byl přesně ten princ, se kterým by naše království Bylo akorát tak všem prosmích. Odéry jejího soucna, nebo prosvištět skrze nepatrné závitky. Co pak takhle se mluví s princeznou? No dobrá, no tak společensky možná je trochu méně zběhlý, no ale je bohatý a chytrý, ideální. Ale já ho nechci. Že jeho éter a soucna jsou mi cizí. Já chci někoho aspoň trošku lidského. Slyšel jsi, Mezokolone, jak se k tomu princezna staví, že? Tak, pak si ale jenom dovolím upozornit, že princ Kremaster disponuje silnou armádou z perní. V jeho službách jsou mocné pérovy kluky. A těm velí mocný generál Corpus Cavernosus Isfongiosus. To je to nejlepší, co v organismu k orgazmu máme. A já osobně se trošku bojím, že pro zisk svého cíle, tedy princezny Linguly a vaší koruny, se nebude váhat ji použít. A vyhlásí nám válku. Až nám tu válku vyhlásí, tak se ti my, Globus Pallidus Icterus, jenom Globus Pallidus, budeme zabývat. Teď jsi slyšel, jak se k tomu princezna staví. Dál vás varoval. Tak, já si myslím, že pro dnešek už toho bylo dost. To byl zase bál, ani jsem si nezatančila, jen jsem pořád poslouchala ty prince, jak mě chtějí za ženu, že jsem pro ně ta nejlepší. Už toho mám dost, už z toho unavená. Jdu si lehnout. Dobrou noc.
co tu dnes byli, jsou takový nedodělaní. Co pak už na světě není pořádných mužů, princů, co by království zachraňovali, draky zabíjeli. Něco jako si byl ty, Globe Palide. Globe Palide, Ano, dráci už nejsou draci. Ne. Draci už nejsou. No a království už se nezachrání tak snadno jako dříve, když je nemá kdo by je ohrožoval. A navíc já jsem zachraňoval tu nejkrásnější. vážně, dík. A těch je dneska jako šafránu. No počkej, to chceš říct, že princezna Lingulka není krásná, že je snad dokonce ošklivá, vždyť je to taky tvá dcera. No právě. No. Pro chvíle pána jsem vůbec nechtěl říct, ne, naopak. Mně se Lingulka líbí, když mně přijde taková, jako moderní. No právě, Lingulka je moderní, ale ti princové všichni jsou staromódní. Není s nimi vůbec žádná legrace. No. Nemoderní. A vy jste kdo? A chcete co? Ach, vaše výsosti, omluvte naši troupu. Jsem princ Perikard a tohle je moje sestra, princezna Vesika Fela. Vrchní komoři nám poskytl přístřeší a my tajně dívali jsme se na bál. Byl nádherný, ale teď vrací se do svých komnat, jsme si zamluvili. Omluvte mě. Jak to, že jsou vrchní komoř ubytovává na našem hradě bez našeho vědomí cizí schudlé šlechtice? Drahá, vrchní komoří není můj komoří. A já? No, protože Traktus je můj komoří, ale vrchní komoří je Nukleus a tak můj komoří. Nukleus. Nevzpomínám si, to není můj komoří. Vzpomeň si takový velký, kulatý, když máš nějaký mechanický podnět, tak nezvrudne. Jo, Rupert, no to je můj komoří. No vidíš, tak to je vrchní komoř. A od kdy? No od té doby, co jsme museli propustit tu černou substanci, víš, jak se tak celá přepala, dělala tu černou šmouhy. No, tak od té doby, Rupert, tvůj vrchní komořík, a víš to, Amigdala? No, ani se neptám, proč si ho jmenoval. A já se furt divím, že mé komnaty jsou neuklizené. Tajné chodby nepočítající. Když teda Amigdalo, já bych tady nerad před návštěvou rozebíral to naše vnitropolitické spory a raději bych se zeptal tady prince a této krásné princezny, jak to, že je tvůj vrchní komoří Nukleus Ruberino ubytoval v našem královském krámiu bez našeho největšího královského nevědomí. Bezvědomí. Povědomí? Svědomí? Prosím, pane, nedívejte se na mě. To já jsem Šindina. Mou vinou padlo naše království a tak nás náš otec poslal do světa. Šli jsme dlouho, předlouho, až jsme narazili na váš zámek a poprosili onoho komořího, jestli by nám neposkytl nocleh. Souhlasil, ovšem pod podmínkou, že nás nikdo neuvidí a pouze na jednu noc. A z kterého regia k nám tedy přicházíte? Náš otec, král Ezofagus, vládne zadnímu Mediasti. A já, syn jeho prvorozený, jsem knížetem Mediastinu střední. Jenže potom. Co? Potom co? No, potom já jsem šla do lesa. A v tom hustém lese tepen a žil, jenž vládne v krajině horního Mediastina jsem sbírala houby. No. Do koší. A? Aspergily. A? Chřípky. A kandidy a tak? Taky. No a podařilo se mi probudit životu stůru ze všech nejstrašnější. Já sama jsem ještě uprchla, ale horní Mediastinu padlo tak rychle, že strážím v aortálních tělíscích nestačili ani vyslat zprávu. A kdo je ta stůra? Aorta.
father woke up. Vážení diváci, omluvte prosím poruchu v představení. Došlo k záměně za verzi pro anglické kurikulum. Ihned bude zjednána náprava. K takovéto šlamastice dochází nedopatřením maximálně 1krát za uherský rok. Omlouváme se za nesrozumitelnost a děkujeme za pochopení. A princi, co se tady stalo se zadním mediastýnem? Už nevím, keď sa ocino ráno zobudil a... Vážení diváci, omluvte prosím poruchu v představení. Došlo k záměně za verzi pro slovenské kurikulum. Ihned bude zjednána náprava. K takové šlamastice dochází nedopatřením maximálně 2krát za uherský rok. Omlouváme se za nesrozumitelnost a děkujeme za pochopení. A princi, co se tady stalo se zadním mediastýnem? Nevím. Když se otec ráno probudil a zjistil, co se stalo, poslal nás pryč. Jsme totiž jediný dědicové trůnu, tak kdyby padnul, aby ho měl kdo zvednout. Takže král vrchní komoří Traktus ubytovává na našem hradě bez našeho vědomí šlechtice a nám o tom vůbec nic neřekne. To je nestydatost. A vám ani čisté oblečení nedal. To je vrchol. No, jste jistě unavení, nenajedení, takže se běžte najíst, vyspinkat a ráno si hezky popovídáme. Že? Jestli mohu ještě na okraj poznamenat, princezná Lingola je moc hezká princezná Lingola. Rád bych ji blíže. To se dá princi zařídit, to bude. Ale slyšel jsi, že je dneska princezna už trošku unavená z těch princů, že bych taková trošku spruzená, takže bude lépe počkat na ráno, až budete oba pěkně vyspinkaní, umytí, navonění a tak. Dobrou noc. Ptal jsem se, co na mě říkali král, královna a Lingulka. To posral jsi. Trochu moc si přikouzl vzdělanost. Říkal jsem ti, nelez ještě do těch knih. Nemáš výtrž ani vytrvalost, nezvyklý nebyl ten správný účet. Teď nám nezbývá nic, než vyhlásit králi válku. Tak jo, ale co to je válku? No, válka je teď jediná možnost, jak získat Lingulu za ženu. Tak jo, ale co to je válku? No, válka to je vojáci, střelba, rap. No. Armáda mazáný ganglí je ubohá. A všechny by je rozpustil, že prý bude žít v míru. A těch pár trombořitů k tomu bylo, ale může nikdy zachránit. Jenom vyhlásíš. Tak jo, to bude legrace. Jdem na to. Tak takhle to je ty kouzelníku. Ty se opovažuješ sáhnout na princeznu Lingulu. A to ještě prostřednictvím tohoto Dementina. Kdo jsi a co ty to děláš? Jsem princ Perikard a ucházím se o ruku princezny Linguly. A vy dva si pište, že všechno, co jsem tady slyšel... Počkej, pomale. A si pište, že všechno, co jsem tady slyšel... Slyšel. Se král doví, neboť mu to já sám všechno vyklopím. A to se nestane, pojďme ti, nechytím ho. Vstávej. Krovniče.
Klementina. Pejk. Ty se s princi Perikarde chtěl skřížit plány mocného kouzelníka Mezopolona při jeho cestě k trůnu bazální Gangrii. Nebo Pejk. Se pište. Král se všechno doví. Bude mu divné, kam jsem se poděl. Dá mě hledat. Pejk. Řeknu mu, že jsi musel náhle odjet. Nějaké neodkladné záležitosti v mediastýmu. Požár, hladně. A byl jsi A co princezny? Ty přece nejsou až tak senilní. Těm to nebude divné. Prosím tě, princezny, automaticky po svatbě kouzle zapomenou na královnou mystérii. Až se vrátí Peppa, tak si budou krátší proces. Princ Peppa, ten je přece mrtev, kvůli tomu se musí všechny princezny dávat, aby byl nový dědic trůnu. Princi. Pořád říkáte, že jsem princi. To já jsem postrčil králi falešnou zprávu, že Hepar mrtvý. Bojím se, že žije. A že je jí zdráv. Fuj, jsi ukrutní. Ale co když se král uzdraví? Může vládnout ještě dlouhá léta. Neuzdraví, věř tomu. Zlé síly ubírají králi sil. Pink! Pink! Klementina! Pomoc! Klementina! Hamba! Víte je, pomoc! Pomoc! Jen si křič, princi, jen si křič! Tady tě stejně nikdo neuslyší. Ten ty nedělej něco, jenom trpí, muž ho! Dobře. Já ho vycevkuju. Vycevkuju rektální rolkou. Tak co, princi? Máš ještě sílu říct něco králi? Ne, nemám. Stejně nebude příležitost. Ty mě zabiješ a já to vím. Já tak. Ale nemyslí si kouzelníku. Špatně to s tebou dopadne. Pravda vždycky zvítězí. Na to lží a nenávisí. Princi, ty to pořád nechápeš. Poslouchej, jak to bylo skvěle vymyšlené. Králi jsem poradil, aby poslal princi do světa na zkušenou. Král nám mě dá. No tak princi je. Moje práce. A krále jsme mezi tím onemocněli a naše práce. 3 mladší princezny. Po svatbě automaticky zapomenou na království v hloubi hemisféry. O to se postarají moje kouzla. Moje práce. A potom králi jsme nechali výsat kotník, naše práce. No a potom král postupně umře na nemoc. Moje práce. A já si vezmu princeznu Lingulu. Moje práce. Nosí se jí. To bude válka. Nebude, nemáš vojsko. Není potřeba, král se zalekne. Ty se nezalekne tvých výhrušek a válku přijme. Ale zalekne. To už se postará. A co královna? Ani se. Pojďme, Martine. Pojďme se nazít.
šli vyspat. Čeká nás první den. Sestřičko, slyšela jsi to? Celé království hlouby hemisféry je ohroženo. Musíme něco dělat a to rychle. A co? Rychle. Jo. Já už to mám. Tak já se budu rychle vyspat, abych byla na zítra čerstvá a zítra to králi rychle vykopila. Tak jo, dobrou. Ale ne, ty káčo pitomá. Teď mu to musí říct. Dětka je. Jo, princ Perikard, ten musel ještě včera večer nějak odjet rychle, neočekávané království, mediastinu do sekce, myslím. Rychle posel odjel, neříkal, že odjel. To je divné, včera nic podobného neříkal. Ano, on to včera ještě nevěděl, oni mu pak volali, takže neříkal vám to. To je divné, včera nic podobného neříkal. No ano, on to nevěděl a tak to neříkal. To je divné, včera nic podobného neříkal. No ale snad se brzy vrátí. Kdo je další princ, kterého musíme zklamat? Ano, další je princ Kremaster. A je, náš vzdělanec. Králi, čas kvačí a kolutá. Na pijatě čekám, co na moji velkorysou nabídku vysloví toto je soucno. Jenom Linkolko, řekni princi Kremasterovi jeho výsledek. Princi Kremaster, nevezmu si vás za muže. Nejste lidský. Mluvíte jako stroj. Nerozumím vám. Pardon? Princi Kremaster, nevezmu si vás za muže. Nejste lidský. Mluvíte jako stroj. Nerozumím vám. Králi, v takovém případě budu nucen sáhnout k razantnějším prostředkům a budu vám muset vyhlásit válku. No to neuděláš. A japa to, že ne. Králi, dovolí si upozornit, že naše armáda je ubohá. Všechny gridé se rozpustil. Plexus choriojí, kde už byla velká voda. Naše slavná hematoencefalická bariéra je v troskách. Jak? Tvrdá plena, už je úplně měkká. Jak to? Globe palide, že je naše armáda tak ubohá. Král chtěl žít v míru. Vůbec. Šípky s glukózou jsou prázdné. Jak prázdné? Co prázdné? Proč prázdné? Jak se teď asi budeme bránit? Jak? Cholesterol jsme vyměnili za koberci do tajných komnat. Králi, omlouvám se, že vás musím vyrušit ve vašich nutričních záležitostech. Ale jak to tedy bude s mojí velkorysou nabídkou zde ohledně princezny Linguly? Ale já ho nechci. Budu bojovat. To je jeden člověk, to je málo. No to já budu taky bojovat. A to jsou dva, ty spermí jsou aspoň 2 ml. Říkali jste to, amygdalko, Lingulko. Nedá se nic dělat. Musíme kapitulovat.
vyhlašuju kapitulum humery. Nechci, ale budu tě muset pro dobro našeho království nechat dát tady za prince Kremase. Králi, promiňte, zaspala jsem. No ale nic se nestalo, milé dítě. Válka nebude a tady Lingulka si vezme prince Kremastera. No. Ale počkej, princezno, když princ Perikard odjel, když jste nedělala s ním? Ale ne, neodjela jsem ani já, ani princ Perikard. Já vám všechno vysvětlím, ale nejdřív musím říct, že tady princ Kremaster je takový podvodník. Králi, ta dáma lže. Jsem princ, jakože se Kremaster jmenuji. Podvodník, milé dítě. To je ale přísné obvinění. Máš pro ní nějaké důkazy, které bys mohla předložit? No samozřejmě, princ Kremaster je totiž kouzelníkův učení. Ten ví. Jako princ se uchází o ruku vaší dcery princezny Linguly. Jeho prostřednictvím bude vládnout tady kouzelník bez okolo. Co mi k tomu můžeš říct, kouzelníku? No, Řeknu asi toto. Ping, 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 ping. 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 Králi, je mi líto, ale nenechám se tu urážet nějakou prostou venkovankou. Jdu a vyvedu své spermie. Nikam nebudeš, nikam nebudeš, nikoho nevyvedeš. Pověz nám, milé dítě, jak jsi to vlastně všechno dozvěděla? No, poslouchal jsem ve vězení. Kam ti to dva uvrhli mého bratra prince Perikarda. No to je ten tvůj ženík, Lingulko. A mučili ho, až skoro asi umřel. No to byl ten tvůj ženík. A co mi k tomu řekneš teď, mezokolone? Ha! No, nic. A co mi řekneš ty, bývalý princi? To já ne, králi, to všechno. On mou nebohou dušičku zlomil, zhanobil a přinutil mě, abych se stavěl proti vám. Ano, jeho stresejte, on zlobil. Nezdržujme se zbytečnými řečmi a spěchejme tedy do zvězení osvobodit prince. Vidím, Delfíne, že budeš muset mezokolona odvést na rudlíku. Tamhle blízko. Pojďme. Pošleme ho cestu do sudu, takže asi nějaký čas pobudu. Přišli jsme tě zachránit.
kouzlenou kolem. Ten týden nabraný čuvrhnouti. Bratříčko, pravda a láska zvítězila. Na dobří a nenávistí. Bratříčko! Člověk, který se nebrání. Bratříčko! Vaši pomoc potřebuje. Je to snažší, než si myslí. Nabij to na 200! Nabít na 300. Nabij to na 250. Na 300. Nabij to na 500. No konečně. Sestřičko, jak skvěle, ty jsi to dokázala. Králi, musím ti říct, že kouzelník a jeho učený velký podvodník. Klid, princi, všechno víme, princezna Vesika Fela, šla to všechno za tepla vytroubila. Vydejchej se a pojď mi pomoci 2 lumpy uvrhnout tady na praníž. To je on, to je ten knížetník, Co to pěkný, taky žaludký. No, a ten by se mi docela líbil, ale je bohatý. bohatý, sapristy to není, no. No ale zachránil nás, tak si ho vezmeš. No ale co tatíček? Ale prosím tě, tatíček, loba palidanek na mě, já to s tím vyřídím. Drahá princezno, tímto statečným skutkem si zasloužila náš největší dík. A sladkou odměnou budíš ti svatba mé dcery Linguly a tvého bratra. Jsi ráda? Já jsem tak šťastná, že Tedy otče, jen vystrčím žlučo vody z domu, že rozdáváte království, vždy to já jsem dědicem. To na mě všichni tak vejráte, jako bych byl duch. Nejtvrdší symbolizy, otče, co se to tu děje? Proč je mezokolo na pranýři? To dementí. Mezopolon, nepare, ty nejsi mrtev, ty žiješ? No, nechybilo mnoho. Nakonec žiju. Takže Mezopolon teď sfalšoval? Byl to spér? To je dobře. Povídej, jak se směl ve světě, pověz nám, kde jsi všude byl. No, bylo toho mnoho. Vždyť jsem procirkuloval půl organismu. Když jsem opustil naše královské kránium a naposledy vám zamával skrze forámem magnum, přestoupil jsem až na šíji. Šíje, to je takové romantické místečko. Pak jsem se spustil až k oběma karotidám. Karotidy, to jsou takové líbezné pěvkyně. Ještě teďka slyším, to je jich srdečné. No, vůbec se mi od nich nechtělo, ale musel jsem. Vrátil jsem se na hřbet a tam, v paravertebrálně, jsem se stoupil až do vzdálených lumbálních krajů. A tam ještě níž, v úzkém, zapařeném kanionu, s těma oblými kopci, jsem našel vstup do břišní dutiny. Jako neohrožený anální speleolog jsem vstoupil dovnitř. No to jsem si dal. Rozhoval jsem se tam v těch střelech celý měsíc. A když to už vypadalo, že nacházím správný směr, odkaz jsem mám takového divného chlapíka. Vagus se jmenoval. Ten, že ho neznáte. Ten mi poradil tak dobře, že jsem se tam motal další 3 měsíčky. Ale nakonec jsem přece jenom nabral správný směr a dorazil jsem až do pravého hypochondria. Tam jsem slavně porazil bratry Etila a Metila v bitvě u Kirhouzu. A tak se mi v tom kraji zalíbilo,
vám tuto radostnou novinu. Došel jsem z Brzánů Kužinu, až jsem se ocitl ve střední mediastínu. Ale tam jsem potkal Aortu. Aortu? Ty jsi ji potkal? Tak to je zlé. Potkal jsem jí. To už zpustošila naše království a vydala se do světa, ale počkej, jak je možné, že ještě žiješ? No, pěkně se tam napadovala, ale protože mi bylo divné, co tam dělá, okamžitě se na ní zaútočil. Byl to lítý boj, ale nakonec jsem jí propíš. Ta vám stříkala steky. Ta ušilo tak tekla, kapala, až nakonec skapala. Ty jsi zabil Aortu? No, to bylo slávy. Z poslední pulzací se odevšať seběhla spousta lidí a všichni mi děkovali a chtěli vidět její disekci. Okamžitě začali jásat, slavit a vedli mě do svého zámku, že mi děkuje sám její král Ezofagus a dokonce, že Vývek o tom napíše knihu. Král tam ještě poslal posly, aby přivedli jeho dědice. Měl jsem se ní za odměnu vzít jeho dceru Veziku Feleu. Ale protože se dlouho nevraceli a mě se to o vás pískat, po všech, Dementine, tak jsem se vydal zpátky. Pěstovat vám radostnou rodinu a dojel jsem až sem domů. Já jsem princ Hepere, princezna Vezika Felea, dědička krále Ezofaga. Dovol, abych ti tímto nabídla svou ruku. Zajímá. Se mnou vládnout pravému hypochondriu. Až do skonání organismu. Dokud nás jaterní koma nerozdělí. A vládli spolu v hloubi hemisféry. Poté, co král Globus Pallidus a královna Amygdala zanechali vlády. Král se totiž zázračně rychle uzdravil. I volsky se začali růst. A tak se oba vydali na dovolenou ke Koloidu. Princezna Lingula se odstěhovala s princem Perikardem do středního Mediastina, kde je lid měl rád a uznával je. Po smrti krále Ezofaga jim připadlo i zadní Mediastín. A lidé z předního Mediastína k ním přešli dobrovolně. Princezna Glandula dodnes tančí s princem Masseterem Valčík v Regio Parotideo Masseterica. A princezna Marmikula už dlouho s princem Premolárem loví divoké sliny ústní vrtině. A kouzelník Mezokolon a jeho učeň Dentín upěli dlouhý čas ve vězení. A pokud nezemřeli, tak tam upí dodnes.